to, že chtěl zavést zlatý dinar, zlatou měnu jako pro celý arabský africký kontinent. So, and the first thing, it was after a few days when the war began, the rebels said we want a new central bank. I mean, do you know rebels who want central banks? They don't know what it is. Překvapivé, že jednou z prvních věcí, kteří ty rebelové prohlásili, že chtějí, po převratu je, že chtějí centrální banku, což je u rebelů takový docela neobvyklé. And by the way, the people who are now in power, not exactly in power, are from Al-Qaeda. A mimochodem ti lidé, kteří teď tam jsou u moci, jsou z Al-Qaedy? Al-Qaeda was in place or helped to fight the Yugoslavia wars. A Al-Qaeda se účastnila i těch konfliktů v Jugoslávii. In Yugoslavia, and they fought against Afghanistan, against the Russians in Afghanistan. V Afghánistánu bojovali proti Rusům. On behalf of the United States. Pomáhali boj proti Rusům. Američanům pomáhali proti Rusům. So this is the third time that Al-Qaeda fought fought for the interests of the US. To je zajímavé, že Al-Qaeda to třetí příklad, kdy bojovali po boku Spojených států. And we shall believe that they were the ones who destroyed 3 skyscrapers on 9/11. A přitom máme věřit, že to byli právě oni, kdo zničili dvojčata 11. září. But this is another story. Ale to je jiný příběh, který jsem asi You can ask questions after. You can případně se na to může ptát pak v otázkách na závěr. Back to Switzerland. What happened yesterday? Yesterday and the day before, 2 very, very important decisions were made. Tak, vrátíme se ale zpátky k tomu Švýcarsku. Včera předevčírem tam padla 2 velmi zásadní rozhodnutí. The Swiss franc is now linked to the euro. Švýcarský frank je od nyní svázán kurzově s eurem. The central bank, the Swiss National Bank said, we will not allow the Swiss franc to go below 1.20 euros. Takže švýcarská centrální banka stanovila, že nedovolíme, aby frank klesnul pod 1,23. Stoupnul pod 1,2. Stoupnul pod 1,2. And they said they will defend it at all costs, the line. Že tento limit budou hájit na každou cenu. That means that Switzerland now is bankrupt. To znamená, že Švýcarsko je vlastně dneska bankrot. Because they are forced to buy billions of euros. Protože jsou teď nuceni nakupovat miliardy euro. And when the euro crashes, and it will crash, a až euro zkrachuje, což ono zkrachuje skutečně, then this will ruin Switzerland. Tak to zruinuje i Švýcary. And then they will say, okay, we accept the new currency which will come after the euro. A potom jim nezbyde než akceptovat novou měnu, která euro nahradí. And this, of course, was not a decision of a democratic elected people. It was a decision made of the boss of the central bank without any control of the people. Všimněte si, že tohleto rozhodnutí je příkladem rozhodnutí, který ovlivňuje všechny, ale nerozhodli ho občané v žádném hlasování, rozhodnul ho šéf té centrální banky. And there you see how important for these people it is to centralize power. Tak na tom vidíte, jak je pro tyto lidi důležité centralizovat moc. Because if they would have asked the people to vote, they never would have voted for that. Že kdyby se museli, nebo kdyby se ptali občanů, jestli to chtějí, jestli pro to budou hlasovat, tak by proto samozřejmě nikdo nehlasoval. We have connections to the Schweizerische Volkspartei, the conservative party there, and they told me that they try to change this again back via they call it motion. It's like a Volksabstimmung. The people vote.
Referendum. My máme kontakty na švýcarskou lidovou stranu, oni říkali, že se snažili vyvolat referendum v této otázce. And if they don't succeed, then it's over. Switzerland, the sovereignty of Switzerland is over. Pokud se nepodaří vyvolat referendum v té otázce, no tak to je švýcarská suverenita pryč. And a similar thing happened yesterday in the Constitutional Court of Germany. Něco podobného se v minulých dnech stalo v Německu, kde zasáhl ústavní soud. To save the euro, the Germans are asked to bail out everyone. A nyní aby se zachránilo euro, tak po Němcích se chce, aby platili dluhy po všech. Of course, it doesn't mean that we bail out the Greek people. It does mean that we bail out the banks. No, neznamená, že bychom finančně pomáhali Řekům jako občanům, ale pomáháme jejich bankám. So we have the situation that the Greeks are angry of the Germans because now we say, yeah, you have to make savings, but this tells our government tells it to the Greek people. Řekové jsou teď naštvaní, že jako Němci po nich chtějí, aby prostě oni se uskromňovali. And not the German people. Ale to po nich nechtějí jako Němci občané, že by Němci něco dělali. Řekům to činí naše orgány. The German people don't want to tell the Greeks how to save money or cut spendings. Němečtí občané nemají žádnou chuť diktovat Řekům, jaké mají dělat úspory, jak si mají utahovat opasky. They only don't want to pay for it. Němci naopak se jim nechce za to platit. So in Germany, every single man knows that what the government does is against the people. V Německu každý člověk ví, že to, co vláda dělá, tyhle ty věci, že to je proti lidem. But the problem is there is no party they can choose. Jenomže není žádná strana, kterou by si mohli vybrat, která by ty věci hájila. Because all parties support this bailouts. Takže všechny strany, které jsou v parlamentu, tyhle ty záležitosti podporují, to zachraňování bank. And I think you have the same situation here in the Czech Republic. A podobnou situaci, myslím, máte i tady v České republice. Fortunately, you are not in the euro. Naštěstí máte kliku, zatím nemáte euro. And you have fight for your life that you don't come into the euro. A měli byste být jako radši to nedělejte s tím eurem. Bojujete o život, abyste nespadli. Jo, bojujte o život, bojujte o život. Because if this happens, you have the same problem like we, then you are ruled by Brussels. Even more than now. Protože pokud to nezvládnete, tak skončíte jako my a bude vám vládnout Brusel ještě víc než dneska. And the politicians in Brussels are not elected by us. Nobody elected the president Van Rompuy. Všimněte si, že ti bruselští vládci nejsou v podstatě nikým volení. Kdo pak zvolil třeba Van Rompuy prezidenta Evropy? As Nigel Farage said, who are you? Jak řekl Nigel Farage, když ho viděl, Farage je europoslanec, když viděl poprvé pana Rompuye, nově zvolil prezident, tak mu řekl, kdo jste, v životě jsem vás neviděl. Kdo vás zvolil? But I have to say, I don't want to know him. Ale já si sebe říkám, já nechci vědět, kdo ten Rompuy je. So we clearly see that there is an elite in Brussels. I mean, it's of course not an intellectual elite, it's only a power elite. Jo, čili vidíme, že v Bruselu je jakási elita, ale ne elita ve smyslu ti nejlepší z nejlepších. Prostě jen taková klaka. And certainly not a moral elite. I think the moral elite is here in this room. Určitě to není morální elita, to jsme my, že? Tady v té místnosti. So we cannot elect these people. They make, last year they made 3,000 laws, which affect, I guess, your life as much as in Germany. 80% of our laws are coming from Brussels. I don't know, it's the same here, I guess. V Německu se jako u nás platí, že je 80, možná víc procent všech předpisů, směrnic, zákonů vzniká ne v tom národním státě, ale kde si v Bruselu v nějakých komisích. And there I come back to the beginning of my speech. A teď, když se vrátím na začátek, co jsem říkal na začátku.
capitalism is freedom to choose, freedom to close contracts with each other. Tak kapitalismus je co? Kapitalismus je svoboda volby, svoboda uzavírat nebo neuzavírat smlouvy. And every new law, every law of these 3,000 laws prevents people from making a free contract, because you need no law to close a free contract with another person. You don't need laws for that. That means every new laws, the effect of every new law is that less people can deal with each other. Když se zamyslíte, co je zákon, zákon je něco, co omezuje vaši volbu, vaši možnost vybírat si, jaké smlouvy uzavřete a jaké ty smlouvy budou. A zákony, jak si zmenšují ten váš prostor volby. And this is central planning, and in German we have the word Planwirtschaft. Is there another? Takže to je centrální plánování. Plánované hospodářství. This was in East Germany always was the word. To tady bylo v NDR, bylo to tady u nás. We still have this. Yeah, Měli jsme to a zase to máme. And as you know, what comes out in East Germany, it was a Trabi. You had was it Skoda, the old Skoda? How was it called? A Skoda. A Skoda, yeah. We had the Trabis, and certainly the Skoda now is better. And fortunately, we don't have a Trabi anymore. This is what we have in the money markets. Tak, čili za toho minulého plánovaného režimu, jaké to mělo výsledky? Výsledkem byly takové skvělé produkty jako Trabant a podobně. A tak tohle to chceme, aby jsme to tady zase měli. And we have Trabi money. A my teď zase budeme mít podobné skvělé produkty, řekněme, na finančním trhu. Jako. Because every monopoly leads to higher prices and less service. Dalšíma platí, že monopol vede k čemu? Horším službám a k vyšším cenám. And we had this discussion. The important thing is not that you have to pay interest rates in the central banking system. The important thing is that there is a central office which plans all this. Tady není problém v tom, že v tom centrálním systému musíte platit nějaké úroky. Spíše problém v tom, že někdo centrálně rozhoduje o té nabídce. Because some people think the government must issue the money. Někteří lidé si myslí, že peníze musí vydávat vláda vždycky. But this is even worse. Ale to je ještě horší. Because in 6,000 years of history of mankind, every government who had the right to issue money misused the power. Za těch 6 000 let, co se používají peníze, snad každá vláda, která měla právo vydávat peníze, tak toho zneužívala. It's very simple. If you have a printing machine in your basement, you will use it. Takže je to jednoduché. Jak by si to dělali vy? Kdybyste měli ve sklepě stroj na čištění peněz, tak by se taky nevěděli, jak se máte zastavit, že? So one of the most important goals of our party is to abolish the central banking system. Takže jedním z cílů naší strany rozumu je zrušit centrální systém bankovnictví. There are many discussions about how to do that, step by step or at one point. Je řada diskuzí o tom, jakým způsobem to udělat, jestli postupně nebo v jednom kroku. What I believe is that we don't need to discuss it because it will break down. Že není nutné ty detaily tady projednávat, protože ono to zkrachuje samo. They always ask us, how do we get rid of the debts? I say, it will crash, then all debt is away and all savings. But it's not our fault. A ptají se nám, jak chcete se vypořádat s dluhy, které jsou, a my říkáme, ale když to všechno klekne, tak se smaže všecko, dluhy, úspory, všecko bude pryč. And what we could easily do is to default as a country, you say you are bankrupt. Default. Jako odmazat dluhy, zkrachovat. Je jednoduché zkrachovat zemi. Takže prostě jako stát zkrachuje. Because what they tell us is you cannot do that because then you cannot lend money anymore. A teď nám říkají, že to the critics say. Kritici říkají, že to nemůžeme udělat, protože kdo by pak vydával peníze. But this is absolutely no problem. Ale to přece není problém.
because we don't want the government to allow the government to make debts. My přece nechceme, aby vláda vůbec měla možnost dělat peníze, půjčovat peníze. So we don't need to lend money from anyone. My si nepotřebujeme půjčovat od nikoho peníze. And private corporations, of course, can lend money because when they have the Sicherheit and the safety to pay back, then they get money. Přece soukromé firmy mohou vydávat peníze a obligace, půjčovat peníze, protože jsou kryté něčím. I think the critical fight is fought not here in Europe, Ale ta kritická bitva, kritické diskuze se nedějí tady v Evropě, but in the United ale States. ve Spojených státech. And fortunately, they are far advanced in this discussion A naštěstí musím říct, že tam jsou v těchto debatách daleko dál než my, because we have Ron Paul there. protože tam je Ron Paul. And he is right now the chairman of the financial committee. A on je nyní v čele finančního výboru. You have to watch all his videos when he interviews Ben Bernanke. This is great stuff. It's like comedy. Měli byste se na YouTube podívat na videa, kde je on a jeho rozhovory s kýmže? Bernanke. Bernanke. S předsedou Fedu. The last time I saw, he asked Ben Bernanke, is gold money? Naposledy se ho ptal na zlatý standard. Ne, jestli jsou zlato peníze. Je takhle, jestli zlato jsou peníze. And he said no. Řekl, že ne. And then he asked, why do you keep gold with the federal bank? Proč tedy máte zlato ve federální bance? And he said, oh, it's a tradition. To je jenom proto, že to je tradice. And then he ended and said, oh, some people think it's still money. A tím to uzavřel s tím, no, někteří lidé si pořád myslí, že zlato jsou peníze. So we have to watch closely if Ron Paul is elected for being the presidential candidate. Takže bychom měli pozorně sledovat, jestli se Ron Paul probojuje mezi kandidáty na prezidenta. I'm sure they will counterfeit, they will try to cheat on the elections. A určitě tam budou snahy ty nějaké volební podvody. But if he is elected for a presidential candidate, they will cheat on the elections for the presidency. A pokud se přesto dostane mezi kandidáty, tak zase budou snahy udělat nějaké podvody přímo v prezidentských volbách. As they did with the election of George Bush. This is proven. Tak jako to bylo s volbou George Bushe, což je prokázané. So I always laugh when the US says they should send people who watch the elections of third world countries, the OECD. They should send them to the US. Vždycky se směju, když Spojené státy posílají někoho do ciziny, aby dohlížel jako monitoring, jestli tamnější volby jsou legální, tak se tomu směju. Někdo by naopak měl posílat inspektory, aby dohlíželi na volby v USA. But I think that even if they cheat on the election, the support for Ron Paul would be 60 or 70%. So it's not so easy to really keep him from getting president. Ale i když tam budou nějaké podvody, tak já myslím, že jeho podpora by mohla být 60-70%. To je těžko prostě se ho nějak zbavit s takovou podporou. Of course, the media tries to ignore him. Média se ho samozřejmě snaží ignorovat. This is so ridiculous as they try it. You have to watch it also on YouTube. They ignore him totally. If he comes in the last election, he was the second, very close to the first. And the TV station said, this is the first, and then they named the third and the fourth.